Ahoj, já vás zdravím. V mým dnešním hostem je Vašek Pecháček, jeden ze zakladatelů podcastu Cesta tam a zase zpátky. Jo, bez toho cesta, ale tam a zase zpátky. Pardon. Tak nás najdete na YouTube a všude, na Spotify. A zároveň teď pracuješ ve Warhorse. A ještě bych rád fanouškům jenom řekl, že budu rád za veškerou podporu na herohero.co/David Dráb podcast a dnešní rozhovor nebude ani tak moc rozhovor, jako spíš takovej příjemný pokec o Pánovi prstenů. Příjemný, to se uvidí teprve. Doufejme, jakože nenarazíme na nějaký věci, které nemáme třeba společný. A pamatuješ si, kdy jsi narazil poprvé na Pána prstenů? No to si piš, to spíš, kdy Pán prstenů narazil na mě. To bylo, můj život se navždycky změnil, když mi bylo 8 let, protože v roce 2001 vyšlo Společenstvo prstenů v kinech. Já jsem na něj hned šel s tatínkem, který mě tam vzal navzdory nábytkám mojí mámy, že se tam střílí a že to je prostě pro dospělý a že to bude... Že tam střílí? Jo, ona moc nepochopila, co to je za žánr, jenom si myslela, že to je krvák a horor nebo něco, takže protestovala, táta jí přesvědčil, že mě tam teda jako může vzít, že to je vlastně jako pohádka a tam jsem se do toho zamiloval, pak jsem přečetl okamžitě všechny knížky a pak přišla samozřejmě 2 a 3 Jacksonovi a už to prostě jelo. No. Takže ještě jako malej si četl knížky? Jo. To není úplně, jako mi přijde... Hele, já jsem se to pokoušel číst vlastně jako malej, tenkrát jsem ještě chodil do knihovny. A tam bylo teda, přiznám se, možná nějaký starší překlad. Jo? Byla to taková bílá obálka, bylo to tak jako divně ilustrovaný a nevím, jestli tam byl nějaký starší překlad. Já myslím, že ne. Myslím, že jediný ultimátní překlad je prostě Stanislava Pošustová a tím to hasne. Prostě. Já jsem jako dítě četl strašně hodně, ale Pána prstenů jsem prostě nedal. Až pak třeba, když mi bylo... Ale já se přiznám, že mě v tu dobu bylo, já nevím, třeba taky 7, 8. No. A jako pustil jsem se do toho až později. No, tak jako, hele, přiznejme si, že to, jak je to napsaný, a to ten překlad to ještě podle mě dost vyhlazuje. Jakože prostě ten paní Pošustový překlad si myslím, že je čitelnější než ten Tolkienův originál, který je opravdu hodně ostrý někdy. Tím, jak je takový archaický a ságovitý a takhle. Tak jako, no není to čtení jen tak na dobrou noc, občas si tím prostě musíš prolouskávat. Samozřejmě to jsou slavný ty pasáže, že jo, kdy prostě se tam vlastně nic neděje a Tolkien se úplně užívá, že ti může popsat každý kouteček těch různých jako tady hor a lesů a všeho. Ale jo, no, tehdy prostě jsem tím byl tak strašně fascinovaný, že to šlo vlastně úplně samo. Tak jako to si budem hlavně Jackson, si myslím, že u Hobita si myslím, že už se mu to tolik nepovedlo, protože on je slavný tím, že je trošku posedlej tím CGI a za mě jako ten Hobbit už byl, mě tam vadilo vlastně, že to bylo tak dokonalý, ten vzhled, až to bylo nerealistický. Jo. A zatímco ten Pán prstenů prostě tím, jak tam bylo střídání, že těch exteriérů, plus samozřejmě bylo tam nějaký CGI a tak, ale těch praktických efektů tam bylo hodně a Nový Zéland, já si myslím, že jako nemohl najít lepší lokaci na natáčení. Od té doby je fakt, že jakmile jsem to viděl, tenkrát ještě, minule jsem se s někým hádal, že jsem nezažil videopůjčovny, zažil, protože sice už byly DVDčka, ale ne každý je prostě měl, těch VHSek bylo hodně. A já jsem si pamatuju, furt jsem chodil jen do videopůjčovny a jediný, co jsem si půjčoval, Pán prstenů. 1, 2, 3, takhle jsem to vždycky jako zhlídnul a znovu. Jo. Pak až přišel Harry Potter, ale první byl Pán prstenů. Já jsem do toho byl fakt posedlej. Jo, já to obsah úplně chápu. No. Ono prostě fakt, když se ti to trefí do vkusu, tak ti to úplně změní život, tahle věc. Ale jako jo, ale tak ten Jackson, ty jsi narazil na to CGI. Já nevím, kdo třeba právě ten náš podcast můj s Lukášem tam asi zpátky sleduje, tak ví, že my jsme poměrně velmi nespokojení s tím, jak dopadl ten Hobbit, ta trilogie. Ten vizuál je rozhodně jedna část toho. Jakože si myslím, že je vlastně skoro až neuvěřitelný, jak navzdory tomu, že to CGI po těch 25 letech prostě už nevypadá, když se na něj zaměříš tak dobře v tom Pánovi prstenů, tak ale i tak to vypadá nadčasově a i tak to prostě drží pohromadě, protože tam zároveň používají chytře ty praktické efekty, chytře se snaží zakrývat to, co nedokážou úplně udělat dobře a jenom když jsi fakt hnidopich a soustředíš se na to, co víš, že prostě je nedokonalý, tak to tam vidíš.
Zatímco ten Hobbit, my jsme se teď na něj koukali znova, před pár týdnama jsme měli celý reakční video na celou trilogii a to prostě vypadá zastarale už teď. Už teď po těch 10 letech to vypadá prostě zastarale za mě. Prostě to, jak to je přesně jakoby nereálný, to, jak to osvětlení úplně nefunguje, to, jak je to prostě takový přehnaně stylizovaný, to, jak se ta fyzika chová jakoby blbě, divně a tak dále. Jo? A to vůbec nemluvím o tom, že to má podle mě dost jako netrefený ten tón celého toho vyprávění a tak, ale i ten vizuál za mě prostě, no, je to trochu nešťastný projekt, na kterém jsou podle mě strašně vidět ty obří produkční problémy, co to mělo a ten chaos, ve kterém se tam to bylo hodně, no. Tak on to zpočátku, myslím, i měl režírovat Guillermo del Toro. Jo, no. A tam bych upřímně, já jsem na to furt strašně zvědavý, jak by to vypadalo, kdyby skutečně to pod taktovkou měl Guillermo del Toro, protože já miluju, jakou ten chlap má fantazii. A teď jako otázka, jestli by se snažili jít v těch jako Jacksonových, v té Jacksonovo vizi, anebo by to totálně překopal a řekl, hele, já vám přinesu úplně něco jiného. No, je to jedna z velkých otázek žánru fantastiky, no, prostě, co by se stalo, kdybychom toho Del Torového Hobbita dostali. Jako, nevím, myslím, že by to asi stěžím, nebo asi by to mohlo být horší, než co jsme dostali, jo. Já vlastně jako na to, že toho Hobbita docela hejtím, Jacksonova, tak i tak tam jsou scény v některých těch dílech, nebo třeba hlavně v jedničce je docela dost, pak už to je horší, kde se na to dívám rád a říkám si, jo, jasně, tohle je ten můj jako zamilovaný vypravěč, ten Jackson, který ví, jak tu scénu vystavět, ví, jak mi to prostě prodat. Akorát to je prostě často za mě takový obalený něčím, co je pro mě obtížně stravitelný. No. A já třeba Hobbita jako vlastně mám rád. Mě vadí to CGI, to mi fakt vadí. Co mě vždycky trefí do očí, je ta scéna ve druhém filmu, kdy ten Bilbo vyjde nad ty stromy a najednou je to zalitý takým zvláštním světlem. Já mám rád saturaci, jo. Ale tohle je saturace, že mě z toho bolej oči. Jo, a vždycky si říkám, ty vado, jak tohle mohlo udělat. Jako v traileru asi dobrý, vypadá to jako cool, ale jako nebylo to podle mě moc hezký, no, často. Ale ten film mě jako takovej, nebo ty filmy mě jako taky baví, jenom mi přijdou strašně natažený. Já si myslím, že ty 2 filmy měly být a ne 3, protože ta jednička, já vlastně nejradši mám tu 2, která naopak mi přijde, že zpomalila. Dokázala jako zpomalit v určitých částech. Ta jednička vždycky jako někam jdou. Teď je souboj, teď je ta úžasná hudba, jo, která už ti za chvíli podle mě přestane připadat úžasná, protože ji slyšíš 30krát za ten film. Jo, nevím, no, Pán prstenů byl určitě jako 100krát lepší. No, to si taky myslím, že to skoro nejde srovnat. A prsteny moci, co na ně říkáš? Protože já jsem viděl pár dílů a... Já na ně mám takový trochu ambivalentní názor, no. Jakože myslím si, že dostávají zbytečně velký hejt, nebo respektive takhle, ještě jinak to podám. Ten hejt, co dostávají, tak je zasloužený v některých částech, protože já si myslím, že ten seriál je konkrétně v některých dílových linkách, konkrétně v některých prostě jakoby částech toho vyprávění opravdu až jako nekompetentní. Jo? Že si prostě říkám, že skoro není možný, že do tohohle z toho ty tvůrci nalili takový peníze, že to vypadá blbě, že to je napsaný blbě, že ty dialogy jsou prostě jakože šustěj scénářem, že to prostě jako nikdo asi needitoval nebo něco. A to si říkám, já nevím, třeba v 50% toho seriálu, možná i trošku víc třeba. A potom se mi stane, že v jiných částech toho seriálu mě to úplně nadchne. A prostě je to, jak kdyby to psali 2 různý tvůrčí týmy. Jeden plný naprostých jako blbečků a amatérů a druhý, který opravdu velmi dobře věděl, co dělá. Specificky se mi zdá, že tak třeba v té druhé sérii, nevím, jestli jsi to viděl vůbec. Já viděl ale část první jako... Jasně, no. Jako, no, v té první sérii si myslím, že je to obecně asi hodně prostě ta linie s Elrondem a s trpaslíkama, která na mě hodně funguje a říkám si, jo, tohle je prostě luxusní Pán prstenů. Prostě. Takhle bych si představoval prostě kazat dům a takhle. V té dvojce je to hodně ta Sauronova linka, kdy on tam prostě dělá svoje prostě jako že manipulátorské věci a já si úplně říkám, jasně, mám rád Saurona jako velký voko, ale jeho primární podstata jako záporáka je ta jeho manipulativnost. To, že prostě je to ten lhář, podvodník, krásně vypadající svůdce prostě. A to je v té druhé sérii podle mě úplně jako pecka úplně.
No a pak tam máš scénu prostě s Gandalfem, která je úplně prostě padlá na hlavu a ty si říkáš, tak kdo tohle, tak jako ten autor, co napsal tu scénu se Sauronem, tak pak dal ten scénář svýmu jakoby 5letýmu synovi a ten psal potom tu další scénu, nebo jako co. Takže jo, no, takže já jsem vlastně něčem rád, že ten seriál vzniknul, nebo vzniká ještě pořád, protože si užívám ty jeho vysoký body, ale zároveň mě dost frustruje, protože prostě snad v každé epizodě mě zároveň jakoby naštve a říkám si, že to snad není možný, jak to je špatný. Já jsi zmiňoval ty peníze, že já kolem toho seriálu, já jako jsem vlastně moc nepochopil, proč do toho sypat takový peníze. Mně jako přišlo vyloženě, že to je takový jako marketingový tah, jako máme nejdražší seriál v historii jako filmů a seriálů. Jo? A ve finále jsem si vlastně říkal, jako proč nejde to natočit jako líp za míň peněz, jo? Protože teď na to naráží, že jo, najednou vlastně nevědělo se chvíli, jestli vůbec teď třetí série bude? Třetí, jestli bude vůbec oznámená. A celkově podle mě ten seriál asi prochází docela takým chaosem, kdy neví, jestli se to dotočí, nedotočí. Jako, já myslím, že by mělo už jenom z toho důvodu, že on ve skutečnosti nemá špatný čísla. Ono jako navzdory tomu, že přesně spousta lidí to jako aktivně hejtí, tak ve skutečnosti jako, takhle, ono to nikdy nemohlo být návratný, tenhle projekt. Jo. To prostě pro ten Amazon to od začátku evidentně je statusová věc. Chtějí prostě mít nejdražší seriál, chtějí mít prostě velký Pána prstenů, aby si lidi řekli nejenom já si připlatím Amazon Prime video, ale aby si taky řekli wow, ten Jeff Bezos je prostě úplně úžasný, že jo. A to jako nevím, jestli se jim daří teda úplně, protože jak říkám, jako to hodně té negativní publicity, ale já bych se teda vsadil, že těch 5 sezon udělají. Hlavně jako do velké míry i proto, že překvapivě velká část toho gigantického rozpočtu padla na ty práva v podstatě. Tak, a už je máš jednou. Takže bys byl možná jako trošku blbec, kdybys je nedovytěžil do toho maxima, co máš naspolovaný na těch 5 sezon. Byť samozřejmě, jo no, chápu, že tak jako tvořej fantasy svět, to je drahý, to CGI, jako jo, oni občas dělají. Občas je nepochopitelný, proč, když ty prachy mají, tak neudělají s tím víc, jo? Když prostě máš velkou armádu Númenoru, co přichází prostě dělat invazi do Středozemě a je tam ty vole 300 lidí a ty si říkáš, proč tam není jakoby 100 000 lidí nebo prostě 10 000 nebo něco. Máte na to ty prachy, ale ne, je to kompars prostě, jo? No ale pak tam máš prostě krásné scény ve Valinoru, že jo, 2 stromy, takovýhle pěkný věci a to vypadá nádherně, jo? Takže chápu, no, že nějaký budget tohle to potřebuje. Mě by docela zajímalo, jak by vypadal vlastně seriál pod taktovkou Jacksona, kdyby jako měl na to, prostě nějak by se k tomu dostal by se k seriálu a měl najednou vlastně podstatně větší ten time, kdy může ukázat nějaký ten příběh. To by mě strašně zajímalo. No. A jestli by se třeba poučil z toho Hobita, protože tam fakt toho CGI bylo hodně. Na druhou stranu jsme zmiňovali, že tam opravdu byl velký chaos předtím, než to vůbec začalo vznikat. Myslím si, že v jednu chvíli to i vypadalo, že to vůbec nevznikne, ty filmy. Tak docela by mě zajímalo, no, jak by to vypadalo. Já věřím tomu, že režijně by to bylo zvládnutý dost líp a že by to fungovalo prostě dramaticky líp, než když to tady dělá v podstatě poměrně neskušený tým tvůrců, co dělá ty prsteny moci. Na druhou stranu si vlastně myslím, že já bych nebyl úplně nejvíc nadšený z toho, kdyby konkrétně prsteny moci padly do rukou toho scenaristického týmu Jacksonova a Philipy Boyens, a prostě tady toho jakoby týmu, který a Fran Walsh, který udělali prostě tu trilogii a Hobita. Protože mně vlastně přijde, že oni ukázali, že jsou naprosto, nebo jako téměř dokonaný v tom adaptování toho existujícího díla, protože Pán prstenů trilogie, ačkoliv prostě má svoje faily, já si myslím, že tam nějaké věci šlo dělat mnohem líp, tak jako se pohybuje na pomezí dokonalosti, jako adaptační. To si myslím, že jo. Zatímco, když potom vzali toho Hobita, což je tenoučká knížečka, oni prostě, je to jedna normálně tlustá knížka, dobře, nebudu přehánět. Člověk to jako přečte za víkend, se myslím, v pohodě. A pak to rozpracovávali do vlastně nových nějakých domyšlených a převymyšlených linek, tak to jim podle mě vlastně hodně nevyšlo. A to, co by dělali v těch prstenech moci, by bylo přesně tohle, že jo? Vzali by pár stránek Tolkienova nějakého prostě nástřelu a museli by vymyslet spoustu vlastního smysluplného obsahu, což je těžký, což tvůrci prstenů moci dost často nezvládají, občas to zvládají. A nevím, jestli
jestli bych zrovna věřil tady tomu týmu, že by to udělal líp. No, ale je to těžký, no, je to těžký prostě v tom, že ten Tolkien je samozřejmě taková modla pro nás všechny, jo. Je to něco posvátného, ta Středozem. Fanoušci jsou jako, co si budeme, nebo jsme prostě nároční. Právě, odpustíme tomu daleko míň, než kdyby to byl téměř libovolný jiný svět, podle mě. A tam vlastně i Christopher, že syn Tolkiena, tak, nebo byl, on už nežije, že jo, Christopher Tolkien. No. A tak ten ty filmy vlastně docela hejtoval. Co jsem si tak jako... Jo. Ale zase na druhou stranu já si vždycky říkám, protože samozřejmě někde se pak to člověk dočte, tam vidí tu tunu hejtu, jako on tomu nerozumí a já nevím co všechno, ale zase si říkám vlastně je to logický, protože co jsem tak pochopil, tak pro něj bylo to tátovo dílo vlastně možná ještě víc modla než pro ty fanoušky. Jasně, tím strávil celý život. Jo, a další věc hlavně, on vyrůstal v úplně jiný době a pro něj byla primární ta literatura a tak dále. Podle mě to nebyl člověk, který by byl schopen pochopit, že ten film opravdu musí dělat jako velký ústupky. Je to tak diametrálně odlišný vyprávění, že tam nemůžeš nacpat všechno ani kdyby si jsem chtěl říct jiné slovo a prostě ani kdyby ses posral. A jo, hlavně musíš to dělat vlastně i pro lidi, kteří do toho nebudou blázni, že? Který si řeknou, jo, je to hezký, bavilo mě to, ale jako jdu dál, jo, a nevyprávej si o tom ještě 10 let, jako třeba fakt fanoušci. Takže musíš to dělat pro strašně širokou skupinu lidí, aby se to vyplatilo. Jo, a to podle mě ten Christopher úplně nechápal. No. Jo, hele, ale to je přesně ono, jako on ten Christopher, je to že jo, někdo z úplně jiný doby, je to někdo z úplně jiného, jakoby toho úvodního vstupního bodu, protože prostě, že jo, on opravdu strávil svůj život tím, že dával dohromady nějak to dílo toho svého otce, vydával tady všechny možný Silmarilliony a historie Středozemě a tak dále. A nelíbilo se mu, jak moc je ten Pán prstenů prostě taková, jako kdyby akční věc, místo nějakého liricky poetického putování, ale to je přesně, to by si přesně myslel J.R.R. Tolkien taky, protože jako konec konců mě nejvíc, když se na tím zamýšlím, nad tím, jak by reagoval na ty Jacksonovy filmy, tak se mi nejvíc vrací ta anekdota v podstatě, kdy on vlastně dostal někdy, kdy to bylo v 50. 60. dostal do ruky scénář od amerických scenáristů, kteří chtěli právě dělat tehdy film. Dělal to prostě nějaký pan Zimmerman, nebo Zimmerman, ten scénář, nebyl to ten náš Zimmerman. A Tolkien to úplně zhejtil, ten scénář. A prostě jakoby říkal, to je úplně, to je nesmysl, tohle to vůbec nesedí, tohle musíte jako všechno předělat, proč si tohle to změnili a tak. Každá změna mu byla proti srsti samozřejmě. No a na konci říkal, že, nebo psal v těch poznámkách k tomu scénáři, že ten film prostě jakoby chápe, že nesmí ztratit tempo, chápe, že nesmí být jako moc dlouhý a tak dále. A tím pádem, že by vyškrtnul bitvu u Helmova žlebu. Že mu nepřijde důležitá prostě. A teď si vem, co udělal Peter Jackson se 2 věžema prostě. Jo? Tam jako Helmův žleb je naprostý ústřední prvek toho filmu. Jo? Nejepičtější bitva v historii filmového průmyslu. A Tolkien by to nejradši škrtnul. Já jsem si pamatuju, miloval jsem Hru o trůny, pak už ty poslední série šly jako docela dolů. Jo, no. A byla tam ta bitva, že jo, o Zimohrad, že jo, jak si to nepamatuju, vždycky pletu, jestli Ledohrad, Zimohrad. A tam jsem, přiznám se, skončil, protože mě to tak naštvalo. Říkám, jak je možný, že jako oni už teď, jo, v prvních sériích ne, ale v té době už měli ten rozpočet opravdu jako velký. A jak je možný, že ta bitva o Helmův žleb, která je já nevím, jestli 15 v tu dobu nebo 20 let jako starší, vypadá jako 100krát líp, jo. Ta bitva byla úžasná. Já si myslím, že ani ta bitva o Minas Tirith vlastně se tomu nevyrovnala. Tam bylo super to, že to bylo v noci, pršelo, jo, a to bylo přesně, dodávalo to tomu tu zvláštní atmosféru, jako ty opravdu surové bitvy, že jo, bláto a já nevím co všechno, to bylo jako strašně super, no. Souhlasím, no. Mně přijde, že Helmův žleb je opravdu jako nepřekonaná bitva napříč všema bitvama, co jsem kdy viděl, včetně Minas Tirith. No. Jakože Minas Tirith má samozřejmě svůj velký bod, tu jízdu Rohirů, že jo, která je jakoby úžasná.
To je jedna z mých nejoblíbenějších scén celé trilogie. Ale ten Helmův žleb prostě, hele, za mě ta dobrá fantasy bitva filmová by měla jednak vyprávět nějaký svůj vlastní příběh, jednak prostě dobře používat ty postavy, co tam jsou, jednak by měla mít nějakou jako kdyby jasnou geografii toho, že víš, kde se co nachází a je ti jasný, proč se co jakoby takticky děje. Což mi přijde, že ten Helmův žleb je úplně skvělý v tomhle tom. Že prostě jako ty vidíš, jak ta strana dělá tah, ta druhá dělá protitah a prostě víš, kde se kdo nachází, víš, jakoby, jaký jsou ty plány a tak. Za mě úplně famózní a to je vlastně třeba něco, v čem podle mě třeba ty prsteny moci selhávají úplně neskutečně. Jo? Jakože mně se přesně líbí tam nějaký ty charakterové momenty v tom seriálu, ale když přijde na tyhle ty velký bitevní scény, tak to je vždycky něco jakoby příšernýho. Jo? Ta velká bitevní scéna ve druhé sérii, kterou jste neviděl, to je fakt příklad toho, jak to nedělat v podstatě. Jo? Je to tak špatný jako bitva o Zimohrad třeba? No, myslím, že jiným způsobem. Jakože bitva o Zimohrad to byla tma, že jo? To byla tma. To byla jednak tma, kde jsi nic neviděl, jednak to prostě bylo za mě hodně schozený tím, že ten scenárista, nebo ty scenáristé, kteří to psali, tak asi prostě si nikdy nepřečetli o průběhu ani jediný středověký bitvy a ty taktické věci, co tam byly jakoby k smíchu, že jo? To, že tam oni prostě používali... Jsem moc neviděl, já si fakt pamatuju primárně tmu a občas nějaký světlo z louče a to je vlastně všechno, co si pamatuju. Oni prostě poslali tu lehkou kavalerii prostě na smrt, pak tam měli ty trebušety nebo prostě ty katapulty jakoby pod těma hradbama, úplně prostě jakoby, kdybys to fakt dal malýmu děcku, tak vymyslel lepší strategický plán než Jon Snow, ty vole. A takže jako šílený. A to tady úplně nebylo, v těch prstenech moci tam to bylo spíš tak, že tam to selhávalo podle mě jednak v tom, že to nezvládlo úplně vyprávět jakoby ten příběh, podle mě, že ty bitevní scény tam byly proto, aby tam byly cool scény, ne proto, aby nám to představovalo ty postavy, nebo to jak posouvalo, nebo něco takového, ale hlavně tam to úplně selhávalo v té geografii právě, v tom, že bys měl vědět, kde je co a kam kdo míří a jakoby jo, jak to je vlastně prostě poskládaný. Taky ten zmatek, no, že totální zmatek. Jo, není to poskládaný, jo, což je fakt, že ten Jackson jako uměl, si myslím, skvěle. Tam si přesně věděl, co se děje, kdy se to děje, proč se to děje a jako dávalo to smysl. Zatímco třeba, já zmiňuji teda, protože tu jsem neviděl v těch prstenech moci a ta bitva o Zimohrad, tak tam vlastně si nevěděl vůbec, co se děje. Přesně proto tě to nebavilo, protože to bylo jako dobrý. Mlátí tady do sebe a to je všechno. Tomu Jacksonovi to ujede podle mě v jeden moment a to je to, když se tam objeví Aragorn s armádou mrtvých a najednou je hrozně nejasný, odkud kdo jde a vlastně není tam žádnej ten vlastně jako establishující záběr, že bys viděl, kde je ten Harlond vlastně a pak tam jako nevíš prostě. Ale to je podle mě jediná instance, kdy se mu ta bitevní scéna vymyká z rukou trošku. Ale co si budem, ta scéna, kdy tam vyskočí prostě z té lodi, tak je to strašně cool. Jako, se za ním zjeví ty mrtví a nevím, jestli ten konkrétní skřet s tou lepkou na hlavě má nějaký jméno. To je skvělý design toho skřetu. Jo, ten byl skvělý, tak ten se najednou jako totálně posere, tak to je prostě skvělý, to vždycky bavilo. Jo, tak hele, já jako musím říct, že nasazení armády mrtvých u Minas Tirith je jedna z věcí, které jsou za mě trošku problematický a byl bych radši, kdyby se jim Jackson býval vyhnul, protože to jde dost proti knížce. Ale zároveň asi chápu, že bylo potřeba to nějak zjednodušit. No. Ale jako, no. Třeba u těch filmů. Já jsem si všiml, že strašně kontroverzní je dubbing. Jak ty vnímáš dubbing? Protože já jsem na něm vyrostl. Já miluji český dubbing. Dneska už si myslím, že ta zlatá éra je pryč, protože jednak ty peníze v něm jsou absolutně směšný. Jednak je to strašně uzavřená komunita, kdy najednou tím, že spousta těch jako legendárních dubberů už tady není a vlastně pokud si nevystudoval DAMu anebo nemáš nějaký jiný přístup, tak že by to bylo jako udělejme casting a přijdeš tam třeba ty nebo já, jo, a jdeme si zkusit a třeba nás vyberou. To tady vlastně moc není. Takže dneska už ten dubbing podle mě tak dobrý není. A já si myslím, že když vznikal Pán prstenů, tak byl ještě jako velmi dobrý. Já ten dubbing třeba miluju. Jako mně se strašně líbí. Já souhlasím. No. Já musím říct, že když třeba v dnešní době přesně vidím nějaký nadabovaný film, tak jsem z toho, jakože nadabovaný teď někdy v poslední době,
tak se mi to většinou silně nelíbí a připadá mi, že to je takový jako nějaký, nevím, méně dotožený nebo línější, nebo já fakt nevím, já nechci nikoho jakoby... Ono to je strašně narychlo dneska, no. Že... Já tomu jako nerozumím, nevidím do toho, Pokud to asi není nějaká velká značka typu Avatar, Pixar, jo, tak tam vím, že oni si dávají docela bacha a jde to i podle mě znát, že třeba v těch animácích, já si myslím, že v animácích jsme furt silný, jo, že jakmile vidím nějaký animák česky nadabovaný, tak já si jako dovolím si říct, že je lepší než originál. Jo. To je fakt jako třeba, nevím, Hledá se Nemo plácnu. Jo. Že ty Češi dokážou daleko víc přehrávat, což tomu animáku třeba podle mě sedí. Zatímco ten originál je často takový civilnější, jo, což u toho animáku mi vadí. Jo, a to jsme se dostali pryč od Pána prstenů. Jo, no. Ne, ale jako jo, mně vlastně přijde, že ten dubbing v té původní trilogii je pro mě vlastně skvělej a silnej do dneška, jednak díky té nostalgii toho, že jsem s ním vyrůstal a začínal, že jo, to byl ten první způsob, jak jsem to poznal, ale i kvůli tomu, že tam jsou fakt super herci, prostě mám hrozně rád Michala Dlouhýho jako Aragorna, myslím, že jo, a spoustu dalších prostě nejde vyjmenovat. Boris Rezner jako Saruman, absolutně skvělý, že jo, pak už v Hobbitovi tam bohužel už on nežil, ale byl absolutně skvělý, si myslím. Jo, no, a vlastně i ten překlad mi přišel hrozně hezký, hrozně epický, hrozně hezky zachovávající toho Tolkienova ducha. Takže já proti tomu dabingu neřeknu křivýho slova, byť když si pustím dneska Pána prstenů, tak z 90% prostě v angličtině. No. Samozřejmě, když si pustím prodlouženou verzi, tak tam to jinak nejde, to je, že jo, v originále, ale když si pustím kinoverzi, tak protože už jsem to viděl milionkrát, tak já už a neumím tak dobře anglicky, abych jako poslouchal tak jako někde. Takže já si pustím český dubbing, mám to kolikrát někde na pozadí, něco si u toho jako dělám, třeba hraju šachy, teď nechci, aby to vyznělo nějak divně nebo něco, jo, ale mám ho rád, ale docela kontroverzně je tam Gloom, že ten v tom dubbingu on vlastně šišlá, že jo, což myslím, že v originále on nešišlá, ne? Nebo... No, tak jako trochu jo, no. A není to tak výrazný, jako v té češtině, no. Yes. Jako, no, taký sykavky tam má, jako normálně, ale já už se upřímně nepamatuju, jak je nadabovaný Gloom v češtině, takže to nejsem schopný srovnat teď. Ale... tak tam, že jo, on fakt jako šišlá hodně, jo, že bandory? Co jsou to bandory, pánešku? Co jsou to bandory? A to je docela dobrý Gloom, to jsme líbí. Jo, děkuju. Ale nevím, mně přišel takový. Jako já si myslím, že na nadabování je postava Glooma možná nejtěžší ze všech. Jo. Co jsem slyšel i ty ostatní dubbingy, já mám rád dubbing, takže já si kolikrát prohlížím i ty zahraniční verze. A mně vlastně přijde, že Češi se do toho trefili poměrně dost dobře, jakoby když si vezmu originál a srovnám to s tím dubbingem. Takže Češi se do toho trefili relativně dobře. A myslím si, že ten Gloom je fakt těžký udělat. No, aby to nepůsobilo komicky, aby to nepůsobilo jako parodie, zároveň to působilo prostě jako ten Gloom v tom originále, protože Andy Serkis ho jako udělal fantasticky. Že jo? Právě no, já si skoro říkám, že ze všech těch postav, které byly nějak stvárněný těma hercema v tom původním castu, tak si vlastně téměř u všech dokážu představit, že by byly nějak recastovaný, hraný někým jiným v nových projektech. S výjimkou Glooma, to prostě jako možná těžko říct samozřejmě, jo. Vždycky si může najít něco, co mě překvapí, někdo, kdo to vezme svým způsobem, nějak jako, nebo třeba podobně, to je asi jedno, ale Andy Serkis si na tom Gloomovi a na tom, jak geniálně ho stvárnil, v podstatě vystavil celou kariéru, že jo. A oprávněně, protože to bylo skvělý. Prostě. To bylo geniální. No a pak teda ještě za mě je hodně nenapodobitelný, nepřekonatelný i Gandalf, Iana McKellena. Taky Ian McKellen je opravdu taková jako herecká legenda. Celkově ten jeho hlas. Já si myslím, že český dubbing se povedl u něj skvěle. Anglický originál, že jo, tak tam on má prostě taky svůj hlas, který je absolutně skvělej. No, a tu kadenci, takovou shakespearovskou úplně, on je takový fakt úplně stělesněná epika prostě, no. Takže tam jsem třeba docela vlastně rád, že tyhle ty dva nějaký core herci se objeví i v tom honu na Glooma, byť samozřejmě uvidíme, jak to McKellenovi bude v jeho prostě velmi už vyzrálém věku. To režíruje Serkis, že jo? Jo, Serkis, no. A to já se trošku bojím, se přiznám. Protože za mě Serkis zatím režisérsky nepředvedl nic ani jako relativně dobrého. Většinou to jsou všechno podle mě průměrné věci. Jo, hele. Ale má mu snad jako pomáhat Jackson, takže...
Já od toho upřímně nemám žádný gigantický očekávání. Ale já taky ne. Já jako, Nechci jako zklamat, takže... jako myslím si, že to... Neočekávám asi ani průšvih, nebo... No... Takhle, já nevím, jestli to vlastně není úplně nejhorší, jo, očekávat průměr a dostat průměr, ale to je přesně to, co teď momentálně očekávám, takže... No, a tak proč ne? Každý další příběh ze Středozemě je v něčem vlastně jako kdyby požehnání, protože mi přijde vlastně hezký, že žijeme v době, kdy, nebo že ta dnešní doba na toho Tolkiena vlastně nezapomněla a že furt ty nějaký peníze a pozornost a tak dále cveme do toho, aby ten svět žil dál, byl dál interpretovaný a tak. Já z toho mám radost, i když se mi ta adaptace třeba úplně nelíbí, protože to znamená, že to prostě žije, což je dobrý. Prosím tě, práším tu vodu, já jsem si ji tam nechal. Určitě. Dík. Tak konec konců, my jsme říkali i, že ty pracuješ teď ve Warhorse a tam už bylo nějak líknutý, nevím, jestli oficiálně oznámený, že pracujete na hře ze světa Pána prstenů. A tam samozřejmě víme, že nemůžeme nic, nebo ty nemůžeš nic říkat a tak dále, ale takovým oslým můstkem se dostávám k těm hrám. My jsme se tady před podcastem bavili o tom, že tě bavily taky ty hry, které sledovaly vlastně ten film, ještě, že to byla taková ta, jak se dřív dělaly ty hry, které vlastně byly filmová adaptace. A co tě ze všech těch her, které z toho vyšly, jako fakt bavilo?